Zdárek lidi, já vás zdravím, vítejte u 44. dílu z Mainuj.cz a já jsem se rozeběhl, ale nemám ještě všechno, sakra, nemám ještě všechno. My se totiž dneska vrhneme zase zpátky na to nádraží, odkud vlastně budou startovat ty naše vlaky a měli jste samozřejmě pravdu. A máme tady Matese Designa, takže ahoj Matýsku, čaues, a nicméně k tomu, měli jste pravdu. Já musím uznat, že vy máte prostě vždycky pravdu, já se na to musím zvyknout. Vy máte jako diváci vždycky pravdu, takže my, jo, já se pořád nemůžu zvyknout na tady to nový ovládání, když je to už to kolik měsíc venku, tak já jako, ne. Jak to uděláme? Já už jsem to zkoušel včera večer ještě v kreativu a je to výborný, opravdu to funguje, uděláme se jako jedno místo, ale je to výborný, jedna věc, tohleto, když tak uděláme tam. Jo, a přišel jsem, nebo vymyslel jsem teda, jak to tady potom teda vymyslíme, jak to vyrobíme. Já se teda zase přemístím do toho nádraží, které znáte. Původně jsem tento díl chtěl pomenovat Joker Style, možná, že to tak teda i nechám, teď ještě nevím, protože já jsem se chtěl věnovat hlavně stavbě tady toho domu, toho nádraží, který bude samozřejmě tak, jak už napovídá, jakoby Joker Style, že jo, nápis nebo název tohohle dílu, tak bude jakoby ve stylu Jokera, mistra Jokera, inženýra, stavebního architekta. A no ale uvidíme, jak na to dneska bude čas, protože my teďkon v tuhle chvíli, já chci udělat jednu věc, tohle to teda zboříme. Já bojím se, že mi za chvilku dojde ten silk touch a pak budu nahranej, protože na tomhle krumpáči toho mám celkem, no, efficiency silk touch, hlavně ten silk touch, tak ho nepoužívej, no. Tak si tam dáme tady ten jiný. A lalalalalalalom. Jak to uděláme? Vozejky, no, ty teďkon opravdu nemám ani kam dát. Jo, jedině, že bych si tady udělal bednu. A všechny ten bordel tady dám jako do bedny. Jako je to dobrý to ovládání, jenom si na to zvyknout, tak. Takže tohle, všechno tady takhle vyskládáme, hele, ty listy, to jsem si včera natrhal, ty budem potřebovat, ty jsem žádný neměl už, listí, šup, dřevo, dejme tomu, ok, já bych měl hlavně místo v inventáři, kam jsem se rozběhl, jsem se chtěl rozběhnout, hej, co to dělá zase, to je taková, techno běhání, když se to takhle zaleguje, to je takový tu. House běh, nebo jak, já nevím, jeden tady z těch stylů. Já to se poslouchám. Dřív, když jsem byl menší, fakt dneska už můžu říct, když jsem býval mladší, tak jsem to poslouchal, no. To jsem měl CDčka, očkejte, teď už ne. Trends, ne, co jsem to měl, já nevím, to je úplně jedno. Pojďme, vrátíme se tady zpátky na Mainu, já nebudu přemýšlet nad kravinama. Ale teďkon teda, jak to bude? Já jsem zkoušel různé varianty, tam někdo mi psal, ať to zkusím s kaktusem. Kaktus nefungoval, respektive, jako fungoval, samozřejmě, vozek se o kaktus rozbije, ale není stoprocentní, že to vždycky spadne do toho hupru pod tím. A takže možnost, která potom mě napadla a která funguje teda naprosto úplně stoprocentně, je láva. A já vám to hned ukážu za chvilku, jenom co tady prostě zadělám všechny tenhle ten bordel, ačkoliv jsem si to třeba mohl připravit, za kamerou, tak jsem to nezvládl. Já jsem včera jakoby to chtěl točit večer, ale to už jsem absolutně nezvládal mluvit, takže takhle. Tam je nějaká chybička tady trošku a to mi vadí, takže já to dám hned to dáme do pořádku, jo, tady jsou schody, tak to nedáme hned do pořádku, to nevadí, dáme to do pořádku potom. Jak to bude? Tady samozřejmě jakoby zůstává tady ta část, kdy my tudy přijedeme, vyskočíme a tady už nás to dál nezajímá, nicméně tohle to ještě bych poupravil možná a aby to bylo takový, já nevím, tady by byla takhle zeď, jo, takže tady půjde vidět jenom, jak se ten jakoby vozejk ztrácí někde za zdí, tak jak jsem vám to ukazoval minule. Co bude, tak tady takhle to je záměrně vykopaný schválně, protože ten vozejk jakoby pojede takhle za těma listama, bude cestovat zkrátka jakoby po obvodu, dejme tomu, ale ne úplně po celém obvodu toho domu, takže takhle celý ten dům objede, je to možná zbytečný samozřejmě, já dělám hodně zbytečných věcí, ale dělám to jenom proto, že se mi to líbí.
Takže takhle a teď on když by vyjel zde, tudy vyjede, tak jo, teď to udělat ale tak, aby mi nechytlo to dřevo, ty bláho. Ty brďo, ty brďo. No tak prostě by... Tady jakoby stejně, to co bude zde, ranní prohlídka účast plnila farma zasazená, tak zas aloha. Ahoj, měj se. Psal, že přišel jenom na ranní obhlídku, jako zkontrolovat, jestli je tady všechno v pořádku, jestli všechno roste, jo, to jste teďko viděli. Takže počkejte, já teďko jak to vymýšlím, co vymýšlím. Máme nějaký stone u sebe, máme tady stone u sebe a tady můžeme klidně použít i ten kobl. Tady je mi to asi jedno, protože jak říkám, tohle asi ani nepůjde vidět. Kdyby to bylo. Já mám trochu strach z té lávy, aby mi pak nechytlo to dřevo a to by bylo v kopru, že jo, celý. A tam, já nevím, jak to tam je, jestli to má být 4 bloky od toho. Ježiši Maria, kdybych to udělal, tak počkejte, já jsem stejně chtěl vám jenom jakoby naznačit zatím, jak teda jsem to vymyslel. Takže to klidně můžeme natáhnout až sem. Klidně můžeme natáhnout až semka. Takhle, tenhle ten systém prostě nemá jít vidět, takže tady bude prostě jenom taková nějaká hala. Aha, to bude dobrý, to bude dobrý, jo, už to mám v hlavě, už teď mi to naskočilo, mi to naskočilo do hlavy. Takže, to bude toto, teď jenom, aby to fakt jakoby, dobře, jak to ještě můžeme protáhnout klidně. Co to je za zvuk? Jo, tady lítají ty Concordy a tak, takže, Takhle. Tyhle ty potom ale ubořím. A bude to následovně. Bude to následovně. Tady dáme. Jo. Značku? Nemám, já nemám značku u sebe. Nějakou značku. Přece si nebudu vyrábět značku. Je, no asi budu, tyjo, protože. Asi budu. Asi budem. To se nemá. Jo, hele, dřevo máš, ale. No dobře, no. Tak. Takže uděláme jednu značku, když teda s tou budeme mít 3, ale to nevadí. Tak. Skáčeme nahoru a budeme potřebovat ještě lávu a kyblík z lávu, já si potom udělám. Teďkon takhle, jak to bude? Takže. Tady. Tyjo, to je moc nízko. To je moc nízko. Tady bude. Ono by to jako šlo. No moc nízko, jako dá se to takhle udělat, počkejte. Tohle to můžeme zbořit, protože to tady teoreticky nepotřebujeme. Tady, oni pojedou, láva, šup. Hooper, ten jsem si udělal, jo, ten jsem si udělal. A teďkon jenom, no, to správně položit. Tak, dispenser by měl být takhle sem, třeba na tuhle stranu. No a jo, takhle ne. Tak to bude paráda. Tak, takhle. Jo, takhle je to. Takhle je to skvělý. Tohle to teoreticky můžeme taky zavřít, protože to bych jako neměl tady potřebovat. A i toto můžeme zavřít. Sakra, to je systém. Já fakt doufám jenom, že tohle to nepůjde vidět. No, nepůjde to vidět, nesmí to jít vidět, no. Bucket nemáme. Samozřejmě, že nemáme bucket. O, co to tady vytváříme? Takže takhle. Kyblíček. A? Ne, dobrý. Jsem měl pocit, že tady někdo štrachá, někdo šramotí, ale to byl kocourek. Tady máme lávu, takže já tady naruším tohleto krásné jezero a vezmu si takhle jeden, děkuji, jeden dílek lávy. Op, jeden dílek lávy, teďkon to... Já nevím, proč jsem to jako udělal dolů. Hele, víte co? Ne, já to tak můžu nechat. On si jede šup, šup, klikatice. Oh je, yeah, dobře. Tak, hop a skok, hop a skok a... A láva. Yesa. Yes. Teď budu potřebovat. Budu potřebovat tyhle ty raily, ale teď bych chtěl víc, protože ten vozík musí být na to pěkně, pěkně rozjetý. Ale já je možná můžu dát jenom takhle sem a uvidíme. No, 2 budou stačit. Já když to dám vlastně k tomu, tak to bohatě bude stačit. A teď konec.
Teď je konec. Tak, to tady můžeme takhle nasypat a dáme sem jednu torčis. Šup, šup, jo. No a pojďme, vozík nemáme, vozík u sebe nemáme, ale ten si tady takhle vezmeme. Jeden vozík. Vyskoč, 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 šup, šup, šup. A jeď. A problém, tak tohle to se včera nestávalo. Tak ten uhořel, tak ten tady samozřejmě ani není. Ten tady být ani nemůže. Aha, ty, tak ale to je vždycky, vždycky, vždycky je to tak. Já prostě to včera zkoušel a fungovalo to, pohoda, fakt jako jsem posílal tam 20 vozejků a ze všema to dopadlo tak, jak to prostě dopadnout mělo. A tady je to no, tady prostě, tak vteřinku mi vydržte. OK, tak jako, jak to říct slušně, tyjo. Ne, mám to, je to hotový. Ale jako, nechápu ten příběh, jo, teďko. Pojďte se na to podívat se mnou, pojďte se na to podívat se mnou, hele. Tady to normálně diskonektneme, tady uděláme single player, tady máme, tady ten kreativ, jo. Šup, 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 šup. Stejný princip, stejně jsem to tady včera zkoušel. Hooper, tohleto, dispenser, tady takhle nahoře máme, vidíte, máme hned lávu, šup, a já tam teďko můžu naposílat. Hele, jeden. Jo, ani nechytne ten vozík, jo. To je prostě ale asi tím kreativem, no. Jenže, oh, co jsem to tady stavil? No, to někdy na vás čekám, možná, alespoň doufám teda. Jo, hele, další. Šup, do lávy, šup, do lávy, šup, do lávy. Jo, v dispenzuru je ty kontroly vozíků, že už tam ani nevejdou. Jo, takže, ty jo, takhle. No a tady mi to prostě nechce fungovat? No tak jako, kde to jsme? Ale my jsme trošku koumáci, my jsme to samozřejmě vymysleli. Já jsem to celý jakoby zvednul o jednu, tohle to tady nechám, ale tohle to si můžu jakoby vzít, tady ten kobl, i když k čemu mi bude cobblestone, no ale tak třeba jako stavební prvek, že? My jsme to totiž udělali následovně, tyjo, jsem tam spálil asi 10 vozejků, tyjo. Hele, takže vozejk. My jsme to posunuli o jednu vejš, to znamená, že ten vozík propadne jenom tou lávou, ne, že jako ta láva na něj čeká v té úrovni, ale propadne tou lávou, jeď. Šup. A je tam. Jo, takže takhle by to teda fungovat mohlo. To je jedna věc, takže to je jakoby to rušení těch vozejků. Skvělý, skvělý. Ještě jednou test. Je tam. Super. Tak a teď kon. No, to je ten důvod, proč jsem to chtěl, že jo, dát původně o něco vejš. Povězte ho vejš, ať se houpá, povězte ho vejš, ať má dost. Povězte ho vejš, ať se houpá, že tu byl nezvaný host. Ty brďo, teď budeme potřebovat tyhle ty koleje. Power Trail. Power Trail. Tak, jinak se sekaný to tady mám samozřejmě z jednoho prostého důvodu, protože budeme ještě dělat podlahu, ale tak předpokládám, že tu dneska asi, no, ne, předpokládám, ale vím, že to dneska asi nestihneme. A teďko, jak já jsem to teda chtěl, jak já jsem to chtěl, no. Teď to má být totiž udělaný tak, aby tlačítkem vyskočil vozejk, což není žádný problém. Tady budou koleje, vyskočí vozejk, ale přijede na jednu kolej, která se bude taktéž spouštět tím tlačítkem. Jo, je to tak, aby se ty vozejky zkrátka nezaskávaly, aby to bylo jako v pohodě. Tak. Teďkon. Ne, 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 takhle ne, rupíku. Dobrý, co? Takhle. Šupity. Hop. A tady bych potřeboval také nějaký materiál. A, tak tam hodíme ten kóble. Třeba. A teď jenom teda mě zajímá. De la coble. Tak, teď jenom jsem chtěl něco říct, ale už jsem to zapomněl. Nedostatek kolejí. Trpím nedostatkem kolejí. Já samozřejmě budu muset jít nějaký potom vycraftit, nějaký si vyrobit. No ty Powered Rail, protože ti nemám. Ti já nemám. Nemám jich tolik, no. Takhle. A dejme tomu, že
tady by... Počkej, to je kolik? 1, 2, 3, 4, 5, ale do kopce, tyjo. Do kopce, já jsem to opravdu měl postavit o jednu vejš, sakra. No, nebo do kopce, tak víš co. Ale teď to dělám stejně blbě. Teď to stejně dělám blbě, protože... Nebo ne? No jo, já potřebuji jet tam tím směrem, že jo. Že já bych, bylo by fajn, aby vozík přijel takhle z tohoto směru. Jo, z tohoto směru. Což znamená, že dobře teda, že to jako zkusíme udělat jinak ještě. Dej mi tohle. Já nemám zase mám lopatu. Sorry, lopatko, já si tě nevšimnu. Tak. Ne, tři, čtyři, to udělám úplně stejně. úplně stejně. Takhle. No a pak to už tady jenom jakoby stočíme. Tyba, ale tak jsem to mohl možná udělat na druhou stranu. Ne, necháme to takhle. Dobře, dobře. No tak tohle, teď jasně, to může být tady. Takhle tady bude tohle. A tady bude tohle. A nástupovat se bude třeba tady teda, no. O, to je takový divný, ale co? Ježíš, tak tohle to já vymyslím ještě, to já ještě budu muset vymyslet, no jo, jenže to bych chtěl vymyslet teď, protože já jsem tam chtěl navést ten redstone. Jako jednu věc a další za další tady udělat kolej tyhle ty. Uděláme to, hned to pustíme, aby to bylo prostě napájený, tak. Zbytek zase můžeme tady takhle, o, zaházet, dejme tomu. Takže, pustí se vozejk, šup, ten tam je teďkon, to právě bychom si mohli vyzkoušet, rozjede se, šup a tady se zastaví. A jo, takže já jenom teď ještě musím vymyslet, jak tady ty koleje budou zatáčet, abych, nebo kde budu nastupovat. Jako kdybych nastupoval tady, tak dejme tomu, ale to je moc blízko toho výjezdu. Já bych to bral, kdyby to bylo třeba takhle tady někde, no. No, já si s tím pohraju. OK, něco málo jsem vymyslel tam, teda. Uvidíme to takhle z okýnka? Ne, neuvidíme, ale uvidíme ten barák, to bude fajn. To bude fajn, ovšem já potřebuju, já jsem teď pořád jakoby si jakoby zvyklý na to Feed the Beast, že držím shift, kolečko a prostě mi to se mi to po jednom sype do inventáře a tady to nefunguje, já to pořád dělám i v normálním. A ne, ne, já jsem teď chtěl udělat vozíky. Takže uděláme takhle dva ještě vozičky. Jo, udělám třeba takhle dva. Někde tady Skeleton Joker, máš tady někde postel? Asi nemáš, co? Že bych se tady u tebe vyspal. Já, někde tady Skelda. A kašlem na ně. Tady takhle projdem, tady jsem udělal tunel jenom takový nehezký zatím. A bude to teda takhle, posunul jsem to zase ještě o jednu vejš, jsem to šoupnul. A aby s tím byla lepší manipulace tady dole. No a pojďme to teda zkusit. Já tam teď, jak to je, jak by to mělo být koncipovaný? Koncipovaný to je tak, že vyjede vozejk jako první a ten jako první, že jo, ten se nám zastaví. Jo, tak to je špatně. 1, 2, 3, 4, 5. Takže ten signál. Ten signál je moc. Takže počkat. Jo, tak to jsem si myslel, jak mám vyhráno, jak mám hotovo a nemám teda. Tak uděláme to ještě. Ještě to šoupnem takhle sem. A o jednu. Takhle. Ty brďo, nemám koleje, pane bože. Ježíš Maria. Koleje mám, ale máme doma, teď se mi tam nechce. Ale já mám u sebe iron. Jo, výborně. Tak, udělám. Ne, jo, mám jeden iron. Takhle. A takhle. No, a je to vyřešený, je po problému. Tak 16 kolejí, ale teď kon redstone mám tady. Takhle a tady. Jo, dejme tomu. Takhle. Jo, bude to stačit ještě 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, nebude. Klídek, klídek, pohodička. Jo, stone bych tady nějaký mít měl, takže si uděláme. A dispensary já je mám, no, ale nemám je tady u sebe, že? Jo, takže já budu potřebovat, zase to dělám, sakra. Takhle a... Jo, crafting table, tu.
Tak, mně bude stačit jeden. Uděláme si jeden, takhle, jo, výborně. Redstone a repeater. Cože jsem řekl, že to mám doma? Teď mě tak jako napadá, jsem řekl asi nějakou kravinu, ne? Tak, tebe vrátíme zpátky ještě. Vrátíme tě zpátky mezi ostatní vozičky. A že si to vybral zrovna ten prostřední, co? A zkusíme znova. Ne. Mrška je to, mrška, mrška. I když, počkej. No ale proč já to budu dělat takhle? Proč si to budu stěžovat? Teďkon jako, jak to má být, že jo? Tady je zastávka. Takhle. dobře. Šup. A tady se prostě pojede ven. No, tady bych potřeboval powerat, ale nemám teďkon u sebe. A... proč já si to budu stěžovat jako tady tím, jako tu mezi zastávkou? Teďkon chápejte, jo? Hele, dobře, takže... Šup. Vozejk. A přijede. Nasednem. Jedeme. Jo, a hned tam přijede ten další. To stejně přijede tak nebo tak, i jestli tady budu mít tu mezi zastávku, tak tam stejně vždycky přijede ten vozík. Tak co já tady blbnu? No, co já tady blbnu? Teď já můžu mít jenom prostě 100 do toho repeateru, aby mi to takhle dovezlo vozík. No. Teď jo. Proč já jsem tam chtěl tu mezi zastávku? Já vůbec nevím. Já teď jsem nějaký z toho celý takový vol jako zmetěný. Ale dobře, tak na to takhle kašlem. Tohle to tady nebudu komplikovat přece, k čemu? K čemu, k čemu, k čemu? Tak, tady uděláme jednoduše toto. A tady taky. To bude úplně jednoduchý, sem jenom takhle natáhneme redstone. Šup, a je to. To propojený s tím. A arrivederci. Tak, tohle to mi dej. A tohle to si vezmu. Taky, dejme tomu. Jo, tady máme tuhle tu kolejničku. No a pak tady musím vyměnit tu podlahu. Ono to teoreticky, ale jo, já jsem to chtěl, aby to bylo naproti těm. Jo, že to nemuselo být tak dlouhý, možná. Jak to uděláme? No, ale hele, víte co? Ty jo, já nevím, jak je tohle to dlouhý, ale my bychom mohli, já v tom budu ještě pokračovat, nicméně... nicméně za chviličku, protože... Jenom abyste to chápali, je 7:45, já musím do práce. Tak jo. No a můžeme pokračovat dále, už kam jsem to, jo, dobrý, můžeme pokračovat dále s tím, že jak to bude teďkom vypadat. Já vlastně vzhledem k tomu, že, pardon, tady ušetřím spoustu místa a nakonec jsem tohle napojil přímo, ale to ještě nevím, to ještě asi poupravím. Vzhledem k tomu, že já tady ušetřím spoustu místa, tak je úplně zbytečný, abych tu budovu udělal takhle obrovskou. Fakt je to opravdu zbytečný. Takže já tohle to teď prostě tady jednoduše takhle skopu. A to, jak to zmenším, už jsem naznačil zde. Musím to teda jenom protáhnout ještě tam nahoru. A co to je? Co to je? A to bude vlastně všechno už, no. Trošku mě mrzí, jakože jsme se víc dneska nedostali k tomu stavění, protože jsem to zase zabil prostě tou dráhou, tou úpravou té dráhy. Možná teďko, nevím, dáme 10 minut, že bychom si tady ještě dostavili, ale aspoň tu obvodovou zeď, tyjo, aspoň tu obvodovou zeď, tak kde to tady končí? Takže tady to končí, tady bude dřevo, to bude vlastně celý takhle. Tohle to pryč, ne, zase zapadá slnečko, takže zase, jo, ještě jsem si nešel, neopravil ten svůj skvělý krumpáč, tyjo. Já budu tak dlouho na to čekat, než si ho opravím, až fakt mi rupne a budu mít po srandě. Tak, voziček, dáme tam, takhle tohle doděláme, jo, a listy ostříháme. Jo, počkej, abych si uvolnil trošku inventář, tak možná tam můžeme šopnout toto. Nůžky máme. Ty taky ale dojdou. Dobrý, takhle stačí zatím. No, jinak, tyjo, poprvé se mi teďkon stalo, že mě normálně v práci poznal fanoušek, přátelé. Je to neuvěřitelný.
Ale takže tím, co tě zdravím, ahoj, ahoj. Je to nějaký, je to František, mám pocit. Teď se omlouvám, jestli si dobře pamatuju to jméno. Nicméně, no, co dělám v práci? To je úplně jedno, prostě sedím jenom za stolem a dělám, že jsem důležitý tam. Dělám, že dělám. Ne, já opravdu jako pracuju a pracuju někdy, fakt je to, fakt pracuju tvrdě občas, takže, nebo hodně často pracuju tvrdě. A přišel, no, jako klient a pak mi právě psal, že jestli jsem to byl opravdu já, tyjo, takže to jsem vůbec nečekal, že bys mě takhle poznal, tyjo. No, takže tě zdravím, no. Byl jsem to já. A co víc k tomu říct, no snad ani nic. Jinak proč vlastně já vůbec jakoby chci? Já nevím, jestli jsem to už neříkal náhodou včera, ale proč já vlastně vůbec to jako stavím? Abyste to viděli taky někdy. No protože Joker, že ho postavil vlastně všechno tohleto, ale nenatočil nám o tom video. I mně to prostě chybělo, že jo? Já taky rád koukám na... A jo, pak přijem o sklo, no. Já rád koukám na jeho videa, že jo? No a on prostě si tady postaví město a nemáme o tom ani zmínku, jako jo. Nemáme o tom teda ani snímek z toho nemáme. Takže to musím teďko napravit. To musíme teďko napravit. Tak, to musím zvládnout sám. Ještě teda, tady to máme 4, 4, dobře, a tady to mám 2, a tady to mám 2, a je to akorát, jo. No tedy dobrá, tak jo, to uděláme stejně. Ty koleje, potom ten výjezd bude tady pod tím blokem, to je to, co jsem vlastně říkal, že když se pojede, tak se nebude vědět, že jo, kam se jede, to je účel prostě. A teďko, raz, dva, tři, čtyři. Tak, už to má být jenom dvě. Jo, dobře to děláme. Dobré to děláme. No a sem můžeme takhle prdnout, no, aspoň pro teď tu hlínu, protože tady stejně to bude zahliněný. Zahleněný. Tak. Schody. A no vlastně v tomhletom stylu prostě uděláme celý ten barák. Jednoduchý jako facka, ono teď jako není co vymýšlet, není to nějak složitý. Prostě budeme jenom pokládat bloky, no. Tak zase na jednu stranu, že jo, možná, teď už tě možná chápu, Jokere, že proč to netočil, že ono to zase taková zábava možná nebude, jako. Tak, jo. Dva tyty a raz, dva, tři a čtyři. No a já už mám na stole oběd, ha, takže budeme končit, přátelé. Raz a dva. Jo, to je akorát, výborný. Šupity šup. No. No. No a pak právě jsem jako chtěl, jenže to je, abych dodělal prostě ten obvod a vrhnul se na tu střechu. Možná, že bych to teďko mohl šmiknout. Bych to jako střihnul. Uděláme 3, 2, 1, střih. A objevíme se u hotového obvodu a už bychom vlastně dodělali jen tu střechu. To možná, že bude jako lepší nápad, no, že bychom to udělali takhle. Tak toto si teď vezmu, protože. OK, přátelé, já se za chviličku ozvu. Jo? Tak zatím. Právě přestalo pršet, což je výborná zpráva, protože my můžeme pokračovat v tom dnešním díle. Je to hodně roztahaný díl, jenom abyste chápali, jak roztahaný. Tak já vlastně tenhle ten díl už jsem natáhnul na 2 dny, už to natáčím druhý den. Vlastně včera ráno, než jsem šel do práce a dneska to ještě musím dodělat. Tak a vy vlastně vidíte, že to, co jsem slíbil, tak jsem splnil, obvodové zdi máme hotové a nahoře jsem už jakoby načrtnul ten jeden základ budoucí střechy. Tohle to jsem posunul o jeden blok takhle sem a zároveň jsem tamhle už připravil i koleje, který potom teda tady ten po tom obvodě to dodělám, ale tak to už můžu udělat bez vás. No a zároveň jsem si připravil ještě nějaké schody, které budou zapotřebí na tu střechu. Střecha bude stejná, samozřejmě je to Joker style, takže tak. A tady teda ještě samozřejmě bude jedna věc, to už asi
je vám jasný, podle těch příprav bude tady nějaká zkrátka věžička. Bude tady taková nějaká věž a možná, protože se mi líbí ten nápad jakoby s nějakou verandou, že bychom tady mohli udělat ještě nějakou verandu, takový nějaký převis toho. To by celkem šlo, jenom teda nevím, jak to zakomponuju, když takhle skáknem dolů. Čekejte, tohle to si taky můžeme vzít, to taky nevím, proč tady dělat, co tady dělá toto. No, to teda nevím. To teda fakt jako nevím. Nicméně, když bych to udělal odsud tam tu verandu, tak pak by to bylo symetrický a nahoře jenom tu věž. Jo, to by šlo. Takže pojďme položit ještě nějaké schody, uděláme základ budoucí střeše a tím to asi dneska utneme, já nevím, co myslíte. Ježiš, takhle schody ne, počkejte. Takhle schody ne. No, dneska je jinak sobota, takže tady ten díl, a já doufám, že vydám ještě dneska, respektive určitě ho vydám ještě dneska, protože do prčic práce sacramentos los amigos. Hej, co se mi stalo? Mám s prstama něco špatně nebo co? Dobrý, tak. A jedem. Šup. Takže tenhle ten díl bych ještě rád vydal dneska, protože, jak říkám, dlouho, nebylo majnuj. To je pravda, jsem si toho naprosto vědom, nicméně já teďkon jsem jakoby trošku odpočíval, tak, jsem trošku odpočíval, no a teďkon stejný systém to musíme udělat i zde. Jo. Jako dobrý Joker, jako vypadá to pěkně, ale tak je to jasný, je to úplně jasný, prostě je to tvůj styl, inženýr, architekt. A, takže to nemůže být jednoduchý, to je přece jasný. Takhle? Jo, v pořádku. No a o jeden blok, to znamená sem. Takhle se budou dělat schody. Jo, takhle se bude dělat střecha. Ta zbylá. Jenom teďkon ještě přemýšlím, jestli... Ne, dobrý je to, super, tyjo, to je úplně super skvělý speciál. Oh, počkat, jsem málem sletěl dolů. Tak. No, takže bude majnůj a já pro vás ještě něco chystám. Já vám to řeknu zase jenom takhle, já jsem takový vždycky v tomhletom tajemný, ale něco pro vás chystám, říct vám v tuhle chvíli víc nemůžu, to se na mě nezlobte, to fakt nejde. Vy to poznáte, respektive vy to snad během nějaký krátký doby, již to spatří světlo světa. Aspoň v to doufám teda, protože už je to celkem dlouho, co se na tom pracuje a... Už ne, že bych to měl plný zuby, ale rád bych, aby to prostě mělo už nějakou svoji konečnou podobu, finální podobu, což ještě stále nemá, protože ještě pořád nejsem úplně přesně plně rozhodnut, jak a co. A tam tím vyřešíme spoustu, nechci říkat, no i problémů, jasně. No, ale je hloupý, že já vám teďkom prostě neřeknu o tom víc, no. Takže nemusíte ani typovat, jako je to úplně zbytečný, co to je. A včas se to dozvíte, jinak samozřejmě s tím je teda i spojena jedna věc, že jakoby plánuju nějaký, asi bychom měli začít dělat na nějakým takovým pevným jakoby rozvrhu, co kdy bude, kolikrát, jak často. Protože teďko je to takový celkem halabala, mě to teda vyhovuje, protože já mám že svobodnou ruku v tomhletom, já si prostě dneska řeknu, že natočím majnu a ať se děje cokoliv, se ho prostě natočím a vydám si ho třeba příští týden, je mi to úplně jedno. Jo, když bude nějaký pevný řád, tak už zase budu muset prostě něco dodržovat. No, hele, nebudu slibovat teda, že něco takového bude, protože teď když nad tím přemýšlím, tak nevím, no. A takže schody polož schody, takhle ne, polož schody, ještě jednou, polož schody, hop, jo, tak, takhle polož schody, no a teď by tam měly být ještě tyhle ty half bloky, jo, ty budou přímo na tom listí, takže ty by měly být i takto, jo, dobrý. Tak, výborně. A co dál tam máš? Pak už koukám jenom, to jsou schody nebo co jsi tam dal za bloky? Ty jo, jenže tohle to bude moc vysoké. Co by tohle to bylo celé prosklené? To asi ne. No i když...
Možná také jo. Jo, to je ono, hele, to je úplně ono. Počkat, úplně ono to není. Úplně ono to není, protože tady je to listí, který tady nemá teda v tuhle chvíli co dělat. Koukám, že dodělám nůžky. Tak. Přesně, doděláme nůžky. No a ze spoda by měly být ještě schody. Ty by měly být takhle. Jo, přesně. Skvělá práce, ale já tam nedávám schody. Já se zase ukliknul, pane bože. Tak, ještě jednou. Tři. Ne. Ježiš. Počkat, počkat, počkat. Co to je jako za bordel toto? Aha. Mám já to zapotřebí? Ty počkej. Takhle přece. Vždyť co já tady vytvářím za paskvily zas. No. Jasný. Co je na tom složitý, pane bože? Ježiši, ne. Dávej ty schody tak, jak je máš dávat, ti říkám. Takhle, takhle. Tak, ukáž. Vyskoč. Jo, to je ono. To je ono. Tamhle mi chybí dřevo. Proč? No, to nevím, to někdo ukrad. Kdo mi tady ukrade dřevo? 8 kousků mám ještě. Jumpskill. Jo, dobrý. A dřevo. A je to. A je to. Takže takhle v tom budeme pokračovat. Vytvoříme teda zbylou střechu. Super, tamhle teda bude. No, to je úplně výborný, já už to vidím. Vidím to úplně v živých barvách, he? A je to vynikající, vynikající. Naprosto úchvatný. Ještě teda potřebujeme ale udělat hodně, hodně schodů, protože tyjo, jsem měl skoro 2 staky a bylo to málo, no. Takže budeme vytvářet schody. A doděláme střechu, doděláme nahoře tu věž. Co dál? No a v příštím díle teda, to už jako slibuju, v příštím díle už se zase vrhneme na nějakou atrakci, když to teda tak pojmenujeme. A teda budu muset vymyslet, co vám můžu ukázat, protože teda nad tímhle musím hodně přemýšlet, co vám můžu ukázat a co ne, co jako by mělo zůstat ještě skryto, protože já vám nemůžu teďkon, že ukázat všechno, co tam dělám. To by pak pro vás ten takový ten trailer, zkrátka jako byl na Město duchů, tak byl pro vás nebyl překvapením, jo, takže takhle. Jo, dej schody, dobře, stak a čtvrt, 3/4 celá. Jo, tam ale budu muset teda, málem jsme spadli. No, že tady bude bublat láva, tak to nevadí, no, to bohužel nesmí vadit. Je, já jsem si nevzal materiál, bože. Takhle, a to dřevo. Jo, to bychom měli. Tady teda trochu. Jo, tady já trochu opustím ten style, protože já to, počkej, takhle, takhle, tady teda nebude sklo a tady bude zase velká střecha, takže dřevo. Jo, takhle. Výborný, já myslím, že tohle je úplně, to je skvělý, prostě, paráda. Jo, a z toho nahoru vyroste prostě takováhle věž. To je úplně vymakaný. To je vymakaný jako prase. Tak, jak říká, teď jsem slyšel u Pedra, to je prostě raketa. To nevím, co to je za hlášku, ale to je prostě raketa. Tak, schody. No, a tady prostě už to budu muset zase dodělat. Takhle. A tak dále, a tak dále, a tak dále. Dřevo, šup, no tak můžu, dobře, takhle a tohle si vezmem. To je raketa. No, tahle ta věž bude muset být trošku, bude větší, ano, bude větší,
A já si tohle teď můžu vzít. Ono vlastně to dřevo tady vůbec nepůjde dole vidět, takže to si takhle můžu na férovku normálně tady čornout. Ukáž. Jo, já nevím, nevím, tebe, nevím, jak to vysoký uděláme. Můžu to teď kon... Ne, pane bože, já fakt dneska mám nějaký problémy se skákáním. Hop. Jo, dejme tomu takto, no mělo by to být výš než ta střecha, je to úplně jasný. Bude to výš než ta střecha, takže ještě tomu dáme takhle. A... Jo. Ukáž. No já se pak budu se podívat, jak to vypadá ze spoda, ale myslím si, že takhle by to býti mohlo. Takhle by to býti mohlo. No, jenom tady, protože tady to bude vejš. Jo, ale to vůbec ničemu nevadí, hele. Skvělý, skvělý. Takhle se mi to prostě líbí, jo. Jsem zvědavý teda, jak to bude vypadat nakonec, ale bude to vypadat, já si troufám říct, že hodně dobře. Věřím si, věřím si. No, ale to, ten výsledek už si ukážeme v příštím díle. Já už to dneska utnu, protože tento díl je zase extrémně dlouhý. Myslím si teda, že je dlouhý, protože už já, jak to je rozprostřený do více dní, tak potom trošku ztrácím pojem o tom čase, kolik mám nahráno nebo ne. Mohl jsem se samozřejmě podívat, ale tak víte, jak já jsem lajdák na tohle. A polož schody. Ne, takhle. Takže historie se opakuje. Tady vidíte, tady máte. Jo. Tady jste měli důkaz toho, že historie se opakuje, tak. Jo, to bude dobrý, to bude dobrý. Tohle to ještě pryč a my si vlastně můžeme jenom naznačíme si. Ježišmarja. Jakoby tady tu přední stranu. Tady tu přední stranu a to bude vlastně konec pro dnešní díl, hele. Šup, hop, hop a hop. Skočíme dolů a koukneme na to. Koukneme na to, takže když se bude přicházet sem, tak tady máme, tram tarada, no tohle vypadá jak obrovský komín, ale... no ale, no možná to rozšířím, to rozšířím. To kdybych takhle rozšířil třeba sem, do půlky, tak to zase bude vypadat jinak. Než když tam udělám takovýhle zvonici nějakou, to vypadá fakt jak zvonice. Jo, tak to předěláme, to není problém. To předěláme a tady na té straně to vypadá jak? No, je to velký, je to velký. Tady kdyby to mělo být celý zasklený, tak to se z toho zblázním. Ale asi to tak nakonec i dopadne. Nicméně, to se můžete, to se, ne, můžete, ale určitě se nechte překvapit do příštího dílu, jak to tady, co tady vlastně vůbec vznikne. Takže tímto, přátelé, já se s vámi rozloučím. Já vám děkuji za shlédnutí tohohle dílu, určitě, budeme dále pokračovat příště a tak jako to bylo ve FeeDBeast, řeknu, pokud nevíte, tak www.facebook.com/roupík, roup, i, dvě měkké i tam jsou, roupík. Na té stránce facebookové vždycky najdete úplně to nejnovější, zkouším občas tam dávat i nějaké fotky, jakoby screeny, že jo, ze hry a tak dál. No a pokud chcete a ještě nemáte a chcete mít u sebe vždycky ty nejnovější videa na YouTube, tak určitě doporučuji odběr. Takže mějte se krásně, do příštího dílu zase, ahoj.